Zdravíme všechny diváky a zahajujeme hru. Zahajujeme hru Quake 2, kde se budeme snažit nikoho nezlikvidovat. A cílem je dojít co nejdál, aniž bychom někoho zlikvidovali. No, jsem zvědav, kam dojdu já. No, teď to bude zajímavé, no, zdrhám, tady a pryč, úplně pryč. 42, no. Tak, výborně. Zatím se mi daří, musím říct, že přeci jenom budu muset jednoho člena zlikvidovat, abych dostal klíč. Ale to bude celkem zajímavá akce, vlastně já budu muset si radši tohle, protože Avajs. No, dobrý je to, dobrý kluci, ale počkat, tady máme pro jistotu. Bim, slalom. Šup, výtah. Dobrý, budeme se snažit. A tady budu muset jednoho borce pícnout, aby se mi otevřel. Ano, takže jeden trestný bod, ale teďko nevím, jestli přežiju. A možná jo. 26. Dobrý, snad se mi to podaří. Možná se mi to podaří, možná že ne. A teďko bude bzum. 30, proboha. Hej, kde jsou helpy? Ježíš Maria. 27. Výborně, to byl slalom teďkom. Aspoň tohle. Tak, pokračujeme dál. Zatím jsme se dostali míšu dost daleko teda. Jo. Pokud se vám to líbí, počkat moment, musíme si nastavit ještě... next waypoint. To si dáme tady. Ano, děkuji. Tak zatím máme jednoho. Aha, šup, výborně. Tady zase budou bzučáci. A my to tady proslalomujeme, výborně. Nesmí spadnout dolů. Pozor, no tady je. A teď to bude hustý už. Protože tady jsou už kladivouni a brhači a metači granátometu. Metači granátu. Avajs. Hop. Hop, kluci, hop. Hop. Co teď? Jo, tady. Šup. No to jsem zvědav, jestli přežiju. Ale asi ne, děcka. Tady už to je hustý. 12. Takže po mně. Tady už jich je hodně, no. Tady už to bude prostě, se bude muset asi... Tady se to bude muset už řídit.
Takže já děkuju za první díl, děkuju, pokud se vám to líbilo, dejte like. Takže první díl ukončíme a potom, jak se dostaneme dál, like, odběr. Pokud se to líbilo. No, dobře, tak ukončíme první, mám tady napovědu, ale nějak to nefunguje zatím. Pokud se nám to teda líbilo, tak lajkujte a my nahráme druhý díl. Takže zatím ahoj, naschle a na viděnou.